Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnes se ve videu přesuneme do 30. let 20. století a to konkrétně do města Roudnice nad Labem. A povím vám o hrůzostrašných zločinech, ke kterým v tomto městě došlo. A řeknu vám, že tady tento případ spadá do kategorie těch nejhorších, které se u nás kdy staly. Jenom ještě upozorním, že v tomto díle si fakt budu muset hodně dávat pozor na používaná slova. Budu muset volit slova taková, která bych úplně běžně nepoužila, ale nechci řešit nějaké problémy s YouTube, takže snad to bude v pořádku. Celé hrůzy se začaly odkrývat v květnu roku 1936, kdy paní Šťastná z Růdnice nad Labem začala postrádat svoji dceru. 20-letou Jiřinu Šťastnou. Se svojí dcerou naposledy mluvila 17. května roku 1936, když dceru posílala, aby svému bratranci přinesla oběd. Paní Šťastná totiž měla sestru, která na delší dobu odcestovala na Slovensko a doma nechala svého 25-letého syna Svatoslava. A ona chtěla, ale aby o jejího syna bylo postaráno a tak požádala svoji sestru, paní Šťastnou, jestli by um, se mohla postarat o to, aby jejímu synovi byly pravidelně dováženy obědy. A tady tohle byla schopná paní šťastná zařídit a toho 17. května to zařídila tak, že ke Svatoslavovi poslala svoji dceru Jiřinu. Jiřina měla za úkol svému bratranci pouze oběd položit za dveře a měla hnedka odejít. Neměla se tam nějak zdržovat. Jenže ten den se Jiřina nevrátila domů vůbec. A to samozřejmě začalo dělat velké starosti její rodině. A troufám si i říct, že její maminka ale asi věděla, proč nechce, aby Jiřina ke svému bratranci vešla do domu. On byl totiž Svatoslav vždycky dost problémový ale tehdy asi ještě nikdo netušil, že byl nejenom problémový, ale že byl taky velmi nebezpečný. Svatoslav Štěpánek se narodil 25. prosince roku 1911. Narodil se do dobré rodiny, oba jeho rodiče byli zaměstnaní, jeho maminka pracovala jako učitelka ve školce a jeho otec v cukrovaru, měli, měl několik sourozenců, měli velký dům a už od dětství se ale u Svatoslava objevovaly jisté problémy, a to jak zdravotní, tak i psychické. Svatoslav v roudnici navštěvoval také školu, která byla nedaleko jeho bydliště, ale ani tam se mu už od dětství příliš nedařilo. On měl problémy s učením, ale taky se spolužáky, jenomže ty problémy se spolužáky tak za to si mohl tak trochu sám, protože on ostatním dětem ublížoval a to až v takové míře, že dokonce v páté třídě ublížil svému spolužákovi nožem. Neubližoval pouze spolužákům, ale mělo docházet i k ubližování jeho sestře, ale vyžíval se také k ubližování zvířatům. A tohle už je velké varovné znamení, že není něco v pořádku, protože aby už takto malé dítě se vyžívalo v takových věcech, tak to je prostě počátek toho, že to bude ještě horší. Navíc on ještě na rozdíl od takových běžných koníčků, které mají malí kluci, tak Svatoslav měl jako koníčka pozorování hrobníka při práci. Ale hlavní bylo to napadení spolužáka a ubližování zvířatům. Tak to byl, si myslím, ten největší problém, který ale asi v té době ještě úplně tak vážně nikdo neřešil. Svatoslav se nakonec vyučil zahradníkem, ale tady tohle povolání nebylo nic pro něj. On měl později problémy i v práci, nezapadal do kolektivu, kradl a tak dále. A od roku 1934 byl, dá se říct, nezaměstnaný. Takové částečné řešení situace kolem Svatoslava nastalo v roce 1930, kdy Svatoslavovi bylo 19 let a kdy mu hrozilo roční vězení právě za krádeže. Takže to vypadalo, že by se konečně mohlo něco začít řešit. Ale v tomto případě se do toho vložila i Svatoslavová maminka, které se nakonec podařilo přesvědčit úřady, aby její syn nešel do vězení. Ovšem bylo to za příslip, že se jejich syn podrobí psychiatrickému vyšetření. Což teda ale podle mě měl absolvovat už dávno, už v útlem dětství. A vyšetřující lékař později uvedl, že on páchal ty trestné činy skutečně v době, kdy jeho ovládací schopnosti prý byly snížené, ale upozornil matku taky na to, že se Svatoslavem zkrátka není něco v pořádku a doporučil dokonce ústavní léčbu. Jenomže tohle jeho matka odmítla, což ale byla velká chyba, protože Svatoslav byl pro své okolí skutečně velmi, velmi nebezpečný. Vrátíme se ale teďka nejprve ještě k té Jiřině, k té jeho sestřenici, která se nevrátila domů po té, co mu přinesla oběd. Jiřinina matka nejprve poslala ke Svatoslavovi svého syna, Jiřinina bratra, ať se jde Svatoslava zeptat, jestli o ní něco neví. Ale Svatoslav mu prý jenom řeklo, že mu Jiřina dala oběd a zase odešla pryč. Jenomže s tímto tvrzením se nespokojila Jiřinina matka a svého synovce šla navštívit osobně a nenechala se odbít. Ona vešla k němu do domu a chtěla vědět, kde je Jiřina. Ale v momentě, kdy byla v domě, tak uh, tam na ní čekal velký šok. První, čeho si všimla, tak byla taška od oběda, kterou by si Jiřina určitě odnesla sebou pryč. Ale bylo tu ještě něco. Byly tu stopy krve na zemi, po kterých se paní šťastná rozhodla jít a které ji dovedly až do sklepních prostor, kde nakonec objevila svoji dceru, ale bohužel objevila ji bez známek života a navíc v otřesném stavu. Jiřina byla slečená, měla střelnou ránu v oku a také měla řeznou ránu pod levým ňadrem. Paní Šťastná musela být v obrovském šoku, ale taky hnedka bylo jasné, kdo její dceři ublížil. Byl to Svatoslav. Paní Šťastná za Svatoslavem i hned běžela a chtěla ho chytit, jenomže Svatoslav mezitím vyběhl ven na zahradu, kde se pokusil si vzít život, pravděpodobně pomocí lana a stromu. Tomu nakonec se pomohl zabránit pošťák, který jel zrovna okolo a byla tedy následně přivolaná policie, protože to, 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 co se stalo, tak bylo fakt strašné. A následně Svatoslav, dá se říct, hnedka při zatčení přiznal, že Jiřině ublížil on. A později u výslechu uváděl i detaily, ze kterých vyplývá, že on ten čin i plánoval. On dokonce před příchodem Jiřiny napsal takový... Hm, úplně jako zvrácený dopis, který fakt cvičil o tom, že ten člověk nebyl v pořádku. A v tom dopise bylo, dá se říct, popisováno to, že Jiřině bylo ublíženo. A to včetně takových detailů, jak bylo naloženo s jejím tělem. Psal tam, že měla oddělené od těla obě jadra, uši i zápěstí. A ten dopis on adresoval jakože jeho sestře. On ten dopis psal jako popis toho, co se stalo, ale neuváděl sebe jako vyníka. Ale on to sepsal tak, jako by se to už stalo, ale ještě než se to vůbec stalo. Jenomže nakonec to bylo ještě tak, že on ten dopis měl v plánu Svatoslav ukázat právě té jeho sestřenici Jiřině, až mu přinese oběd. A bylo to za účelem toho, že on chtěl potom pozorovat strach v jejich očích. Až ten dopis bude číst. On ho podle všeho nakonec ale nedal přečíst, ale jako když si to jenom představíte, že ho to vůbec napadlo, to takto udělat. Já jsem tady tohle ještě u žádného pachatela neviděla, nebo jsem o tom nečetla, že by takovýmto způsobem měl v plánu nahnat strach a je to teda jako hodně takový zvrácený. Ale takový byl zkrátka Svatoslav. A až se dozvíte, co všechno on udělal, tak to byl fakt jeden z nejhorších pachatelů. Dále potom vypověděl, že ten dopis teda nakonec nečetla, ale že to bylo tak, že když mu Jiřina přinesla oběd, tak nenechala ho za dveřmi, on ji asi pod nějakou záminkou nalákal dovnitř a v momentě, kdy mu začala oběd chystat, tak on na ní zautočil střelnou zbraní, kterou namířil na oko. Následně ji ještě potom bodným nástrojem dal ránu do srdce, prý asi jako pro jistotu a potom její tělo odtáhl do sklepa, protože věděl, že ji brzy budou hledat. Dále měl v plánu udělat, dá se říct, to, co psal v tom dopise, oddělit části těla, zejména ňadra. Ňadra byla totiž pro něj to nejdůležitější, byl jí, dá se říct, fascinován. A poté vyšetřovatelům sdělil, že měl v plánu její tělo zakopat na zahradě. A tady tato věta byla v tomto případě velmi důležitá, protože strážníci zbystřili, ono totiž bylo velmi Pravděpodobné, že tady tohle nebude Svatoslavův první podobný čin. A tím, že zmínil zahradu, tak bylo jasné, co musí následovat. Následovalo to, že začal být prohledáván celý pozemek kolem domu a v části zahrady skutečně narazili na místo, kde bylo vidět, že je narušená půda. A už se to začalo všechno odkrývat. Ono se totiž narazilo na další tělo, na další ženské tělo. A byla to 40-letá paní Františka Třísková, která byla pohřešovaná od 5. dubna roku 1936. Paní Třísková roznášela mléko a 5. dubna nesla mléko i Svatoslavovi. Jak se později zjistilo, tak Svatoslav byl zbaven jakéhokoliv podezření, protože když po paní Třískové pátrali, tak jedna její kamarádka řekla, že paní Třískovou viděla ještě i potom, co donesla mléko Svatoslavovi. Takže na základě tady této výpovědi bylo jasné, že od něj odešla živá. Ale později se ukázalo, že ta kamarádka si to celé nějak popletla a uvedla nesprávné informace, protože paní Třísková skončila na zahradě u Štěpánku. A tady, toto, tady, tento nález těla tak byl ještě navíc šokující v tom, že v tomto případě Svatoslav stihl s tělem udělat to, co původně zamýšlel i s Jiřinou. Svatoslav na paní Třískovou zautočil hnedka poté, co mu přinesla mléko, Zautočil opět střelnou zbraní a poté použil sekeru, aby se ujistil, že už nedýchá, ale tím to, to nekončilo. On potom otevřel její břišní dutinu, oddělil od těla ňadra, oddělil také kůži z hlavy a tělo naporcoval na celkem 11, někde se uvádí 16 dílů. Poté části zabalil do pytle, zakopal na zahradě spolu i s bandaskou na mléko, kterou si sebou přinesla. Tady toto, co se dělo, tak to bylo v době, kdy ta svatoslavová matka byla na Slovensku. On měl totiž na Slovensku přestěhované ještě dva sourozence a otec mu zesnul, takže jsem to pochopila tak, že on byl v tu dobu těch činů v celém domě sám. Takže tu zatím byly dvě oběti, Jiřina Šťastná a Františka Třísková, ale pátralo se dál. Na zahradě byl totiž objeven další hrob, ale ten byl prázdný. A záhada byla, proč byl hrob prázdný. Ale i na tohle vyšetřovatelé přišli a bylo to teda čím dál horší. Vyšetřovatelé totiž pátrali potom, kdo dál se v okolí v poslední době pohřešoval. A došli až ke jménu Bedřich. Brožovský. Bedřich byl ale malý chlapeček bylo mu pouze pět let, tak si možná v tu chvíli říkali, že to snad jako ne. Ale ten prázdný hrob, který našli na pozemku štěpánkových, tak ten hrob byl velmi malý. A když si to dali do souvislosti s malým Bedřichem, tak to se sedělo právě na to, že v hrobě mohlo být uloženo malé dítě. Navíc ještě malý Bedřich měl s rodiči tehdy bydlet právě u Štěpánku v pronájmu. Takže to už bylo podezřelé, jenomže pozor, Bedřich se ztratil už před deseti lety. A tehdy na Svatoslava Taky nepadlo žádné podezření, protože on byl v té době fakt mladý, bylo mu 16 a i když se na něj kdysi u Štěpánku vyptávali, tak se to nakonec svedlo na to, že malého Bedříška pravděpodobně někdo unesl a tak se to taky postupem času nějak jako uzavřelo. Jinže teď v roce 1936 to tu byl tento nález a vyšetřovatelé si to celé spojili. Jenomže kde je teď tělo Bedříška? V hrobě na zahradě nebylo, ale při prohledávání dalších částí pozemku byly nakonec objeveny některé kosterní pozůstatky malého chlapce, zahrabané v kompostu. A také byly nalezeny kosti v takové provizorní dílně domu a byly zahrabané v hrobě pod podlahou. Následně se Svatoslav přiznal, že to byl on, kdo malému chlapci ublížil. A tehdy to bylo tak, že malý Bedříček byl napaden v momentě, kdy Svatoslav prováděl nějakou práci ve sklepě a Bedřich se tam za ním přišel podívat a Svatoslav na chlapce naprosto nečekaně zautočil kladivem. Poté jeho tělo opět rozdělil na několik částí a pohřbil. Následně s ním ještě manipuloval a přemysťoval ho, a proto i ten jeden prázdný malý hrub na zahradě. Takže tohle už byla třetí oběť, malý chlapec, a začalo toho na povrch vyplouvat daleko víc. A je dost pravděpodobné, že Svatoslav měl na svědomí daleko víc lidských životů. Ovšem číslo tři byl poslední počet obětí, který se mu podařil dokázat. Vyplulo na povrch ale taky to, že minimálně další dvě oběti unikly podobnému osudu jenom o vlásek. V lednu roku 1936, pár měsíců před napadením Miřiny a paní Třískové, se totiž Svatoslav dopustil dalších dvou pokusů o zbavení života dvou mladých žen. První byla vlastně ještě, dá se říct, dítě. Svatoslav 10. ledna zautočil na teprve 13-letou dívku, Růženu. On ji pronásledoval na kole, když šla ze školy, a když se k ní najednou přiblížil, tak na ní vystřelil. Kulka naštěstí těsně minula srdce a dívka přežila, ale v té době se bohužel nepodařilo ho tady s tímto činem spojit. Svatoslav potom opět útočil jenom pár dní po tomto útoku, a to 23. ledna toho Dne si vyhlédl 26letou zdenu, která zrovna šla domů z návštěvy v nemocnici, kde ležel její manžel. A ona cestou domů měla cyklistu, byl to Svatoslav, který byl opět vyzbrojen střelnou zbraní a také sekerou, kterou měl v úmyslu použít. A když ho zdena míjela, tak se za ní otočil a vystřelil. Poté se chystal použít i sekeru ale naštěstí jej vyrušil náhodný svědek, takže Svatoslav rychle utekl z místa pryč. Zdena naštěstí taky přežila, ale ani v tomto případě se nepodařilo dopadnout pachatele Svatoslava. Byl sice uveden určitý popis pachatele, ale bohužel svědci nebyli schopni Svatoslava popsat úplně tak dobře a tak vyšetřovatelům zkrátka stále unikal. Takže tyto dva další případy se později oficiálně podařilo spojit se Svatoslavem. Ovšem zůstávají další případy, které do dnešních dnů zůstávají nevyřešeny. Ale potom, co se zjistilo, co je Svatoslav zač, tak se s ním začalo spojovat skutečně mnoho případů, protože rozhodně nikdo nevěřil, že by si poté, co vzal život malému Bedřichovi, takže by si dal potom desetiletou pauzu, ale důkazy na to bohužel nejsou. A spekulovalo se tedy například o tom, že má prsty v případu z roku 1932, dne 16. října toho roku, se totiž Svatoslav vypravil na slovenský hrad Červený kameň. A na tom hradě tehdy byla taky 15-letá Marie Riganová. A počas prohlídky se stalo to, že tato dvojice záhadně zmizela, a až po zavírací době hrad opouštěl pouze Svatoslav, což potvrdil i Kastelán. Jenže po mladé Marii se toho dne slahla zem a podle všeho tak stále zůstává nezvěstná. Takže Svatoslav pravděpodobně mohl útočit i na Slovensku. A také byl Svatoslav spojován v roce 1932 s dalším zločinem, a to s napadením ženy v Praze. Nedaleko Bohnic. V srpnu toho roku zde bylo totiž nalezeno tělo 28-leté ženy. Tady k tomuto činu tak se měl dokonce Svatoslav i přiznat, ale později prý změnil názor a tvrdil, že to nespáchal. A zase, vzhledem k tomu, že asi teda nebyly důkazy, tak obviněn nebyl. A dále také byl podezírán z velmi známého případu Otilie Vránské. Ale tady s tímto se nakonec taky žádná spojitost nepotvrdila. Každopádně já si myslím, že tohle nebyl finální počet jeho útoků. A i když jsou potvrzeny v uvozovkách jenom tři oběti a dvě napadení, tak já si myslím, že toho bylo daleko víc. Myslím, že je daleko víc případů, o kterých se neví. A on měl motiv vždy pri jednoznačně intimní. On byl fascinován zejména ňadry a to až do takové míry, že dokonce on sám prý začal užívat nějaké přípravky na podporu růstu ňader. A došlo dokonce i k tomu, že on ubližoval i sám sobě, on si prý oddělil část svého ňadra, kousíček bradavky, kterou potom měl pověsit na strom a měl k tomu přiložit zase nějaký smyšlený dopis, podobný ve stylu jako toho, co chtěl ukázat té jeho sestřenici Jiřině. A mělo to být ve stylu toho, že část toho ňadra tam prý nechala nějaká zoufalá matka, která nemohla poskytnout dostatek mléka svému dítěti. Jako můžu vám říct, že když to takto popisuju, tak mně to přijde jak nějaký vymyšlený scénář, celkově všechno, co on dělal a hlavně jako plus ty dopisy, ale byla to realita. Já si myslím, že tento člověk rozhodně měl podstupovat nějakou ústavní léčbu fakt už od dětství, minimálně od doby od toho roku 1930, kdy to bylo doporučeno lékařem. A dost možná by to zachránilo ty další oběti. A ve finále jeho samotného, protože za tyto své činy byl Svatoslav odsouzen v roce 1937 k trestu nejvyššímu měl být zbaven života. Odvolání tady v tomto případě nepomohlo a rozsudek byl vykonán 8. listopadu 1938. Bylo mu tehdy 26 let. Já ještě dodám. Um, já, jak už jsem zmínila, tak uh, tady tohle, podle mě, bylo jeden z těch nejhorších pachatelů, který fakt útočil jako nečekaně, bezdůvodně a velmi brutálně. A navíc ještě po tom, co udělal s těmi těly a ty všechny věci kolem, tak jako to je fakt hrůza. Ale já si taky myslím, že v jeho případě by dobře zvolená léčba mohla tomu neštěstí zabránit. Ale samozřejmě bylo rok 1930, 1936, takže to taky bylo v tomto asi jiné. Ale mě právě mě ještě tak jako bokem zarazilo právě to, že v té rodině se to asi o něm vědělo. Asi ne teda jako úplně všechno, ale už právě i to, že ta paní Šťastná řekla uh, té své dceři, že nemá k tomu Svatoslavovi vstupovat dovnitř. Tak uh, to mě právě zarazilo a říkala jsem si, jako sakra, tak to všichni z něho měli takový strach, ale nikdo s tím jako asi nic moc neudělal. Takže nevím, no. Každopádně všechno, to, co se stalo, tak bylo hrozné, ale aspoň uh, v tom posledním v případě, v případě té Jiřiny, tak to mělo aspoň trošku pozitivní vliv v tom smyslu, že vlastně díky jejímu případu byly objeveny předchozí oběti a je taky velmi pravděpodobné, že díky tomuto poslednímu případu tak se zabránilo jeho dalším útokům. Já už jsem další informace k tomuto případu nezjistila, docela by mě zajímala reakce jeho matky, když tady toto všechno vyplulo na povrch. Já samozřejmě i jako matka chápu, že um, matka má tendenci vždycky své dítě chránit a do určité míry i krýt, ale jako jsou určité věci, které se řešit musí a nesmí se přehlížet. A to například už i to ubližování zvířatům v dětství, ubližování spolužákům atd. a tak dále. Jeho matka ho podle všeho velmi milovala, ale v tomto případě to, zač to zašlo fakt jako hodně daleko a Svatoslav Štěpánek se tak do dějin zapsal jako jeden z nejhorších sériových pachatelů. Já vám moc děkuju, že jste tohle video doposlouchali až sem. Budu velmi ráda za odběr mého kanálu, pokud se vám mé zpracování líbilo a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj.